Trenírkárna.cz přináší seriál zaměřený na muže, kteří výrazně přispěli světu spodního prádla. V dnešním díle se zaměříme na velice sympatickou trojici. Čeká vás Shawn Mendes, Jordan Barrett a Nick Bateman. Shawn Mendes pronikl do světa spodního prádla teprve nedávno, ale již nyní se zapsal do historie. Oslovila ho totiž populární značka Calvin Klein, což vyústilo v několik žhavých kampaní. Kanadský zpěvák odhodil zábrany a ukázal vypracované tělo. Pěvecký talent se Shawnovi rozhodně upřít nedá, ale buďme k sobě upřímní, klidně by se mohl stát modelem na plný úvazek. Co myslíte? Jordan Barrett. 23letý Jordan pochází z daleké Austrálie, ale díky svému vzhledu úspěšně působí po celém světě. V roce 2016 se dokonce stal modelem roku a Vogue ho označil za modela nové éry. Objeven byl ve 14 letech. Mohli jste ho vidět v kampaních značek jako například Tom Ford, Moschino a podobně. Nick Bateman. Nick je ve světě známý pro svou modelingovou a hereckou kariéru, ale v mládí se úspěšně věnoval karate. Dokonce vyhrál několik turnajů a později otevřel svou vlastní školu. Když mu bylo něco málo přes 20, pronikl do světa modelingu. Stal se natolik žádaným, že se přestěhoval do Milána. Mohli jste ho vidět v kampaních značek Guess, Glam Glow a podobně. Máme za sebou tři osobnosti, které výrazně přispěly světu spodního prádla. Kdo z nich je podle vás největší borec? Napište nám váš názor do komentářů. Lidi, co takhle skvělé spodní prádlo? Trenírkárna.cz nabízí přes 30 značek, které zahrnují velké množství produktů v nejrůznějším cenovém rozpětí. Stačí probádat náš e-shop, kamenný obchod nebo zdarma stažitelnou aplikaci. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte nám palec nahoru, odběr a taky ten malý zvoneček. Přijde vám totiž upozornění na nové video. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Mějte se krásně. Páčko.